Čau lidi, dneska budeme hrát Farmville. Je to dobrá hra. Jsem v levelu 11. Omlouvám se, že jsem to netočil, jak jsem hrál. Ještě taková malá připomínka. Nesnáším. Když se to nečítá, tak mám pocit, že čítuju. Víte proč? Nevím proč. Nevím prostě. Už mi zbývá asi jenom 200 něco. Vidíte? Tak tady máme hezký políčka. Ne, nechci. Mám slepice, krávy, kozu. Tak tebe dám mlíko. Tobě taky máme mlíko. A ono mi to vrátí, že mám dát knížku. Tak co? Co mám dát? No, ani napad. Díky. Slepičky. Mám penízky. Lidi, mám už 8000. Jsem za to rád. Wow, co tady mám? Jo, prosím. 450! To mi chybělo. Děkuju. 450! Děkuju, pane bože. To jsem potřeboval. Ježiši, zase ta voda, já ji nemám rád. Sám ji nepiju. Vždycky, když stisknu na jednu vodu, tak se mi tam hnedka objeví tři vody. Vy to asi nechápete, že jo? Mám docela velkou úrodu. Když nepočítám krávy, větečku, žurnadla. Já mám rád penízky. To víte. To jste mohli vidět. Když mám 8000, tak to mám asi hodně rád. Další jabko. To byste nevěřili, že já jsem měl, myslím, že 22 jablek. Myslím, já měl jsem 22 jablek. Potom to všechno někdo sežral. Lidi, já jsem chtěl si koupit, jestli tadyhle ten stroj, který jsem se chtěl koupit prvně. A teďka ho už nechci. Víte proč? Protože on stál 6000. Já si spíš budu šetřit ten cenýho. Koupím si za to nějaký jiný stroj, já nevím. Děkuji. Tady mi něco vyrostlo, tak. Aby krávu to by dáme. Nažer se. Ještě nic nemám. Musím zkouknout. Takže kukuřice, ještě dvě. Jinou kukuřice. Tohle nemaže. Kozím. A teďka musíme vajíčka, a to dobrý. Oj. Brus. Oboj se vstavím, nebo... Dobrý, já vím se. A takže myslím, že... Já za chvilku... Myslím, že budu... Za chvilku budu ve 12. Myslím, že... Bychom to dokončili. Musím něco udělat ještě.